a ještě něco, ten tabák asi vezmu večer do hospody, nebo tak, aby jsem, chci si něco vydělat, víš, abych tady nebyl úplně. Jsme to otevřeno? Nikde tu není, zade něco? Jen, a můj tabák! Kávové zrna zdaleka, ty nejlepší ceny a exotika, u mě zaručené. Mal by som s vámi záujem, lenže... Nie odkúp, ale mal by som záujem s vámi niečo vymeniť. Hej! Hej, to je môj tabák, tohle! Zhorte v pekle! To je von! Tak kde je ten hajzl? Neviem, musel utíct vejtahem. Tady není. Hele, a oni tady... Musel se schovat, nebo fakt utek. Oni tady asi pěstují ten tvůj tabák. To jsou ale hajzlové. Rychle tím výtahem, já toho hajzla chytnu. Ty jsme si to tady snad i prodávaj. To je jedno, vem jednu tu sazenici a jdeme. Já ho musím dostat do rukou. Jo. Pozor. To není možný, to se může stát opravdu jenom nám. Ten vejtah se zastavil. Nepovídej. Nějaká jiná uniková cesta než skok do šachty? Hele, tohle by asi šlo. Počkej. Ale rychle, musíme spěchat. Dej tam nějakou tu bednu. Myslíš, že to bude? Určitě. Pojď nahoru. Tamhle, vidím ho! Za ním. Pojď sem. Ale vidíš to, co já? Tam je nahoře. Co to je? Jdeme. Padá hvězda. Musíme jít, jdem za tím, to je cennější mnohem než ten. Ne, tamhle, já ho dostanu, utíká. Ale, pojď za mnou, rychle. Můj tabak. Tabáku budeš mít ještě dost, ale tohle jen tak neuvidíš. Bože, co to je? Počkej, fouká vítr, neslyším tě. To je zář. Co jsi říkal? Strašně to září. Je tam obrys nějaké postavy. Vidím ji taky. Pojď. Tu. Hej, vy dva. Potřebuji pomoct. Mám důležité poselství. Mám u sebe Pandořinu skřínku, kterou musím doručit do Delf. Tři vědmy na ní čekají. Bohužel, můj kočár je zničen a démoni, přízraky a další jiné nestvůry přeslány ostatními bohy po mně jdou. Ví, že mám tu skřínku u sebe, proto mé poselství musím předat vám. Někomu, kdo není posel bohu, nebudou čekat, že jí má člověk. Nezapomeňte, tři vědmy v Delfách. Pojďte si pro tu skřínku, já už jí dál nemohu mít u sebe. Ano, ty jsi Finch, že ano? Pojď si pro tu skřínku. Budeš novým poslem. Jedna z vědem je hluchá, druhá němá a třetí slepá. Tento dar nebudou očekávat. Proto kdyby se něco stalo a dar očekávali, jsou to podvodníci. Toto si pamatujte. Nyní si pojď pro tu bednu, Finči. A ještě jedna věc. Nezapomeňte, že ji nesmíte otevřít. Pokud bednu otevřete, Pandořina skřínka vysaje naději ze světa a vypustí vše zlé. A čekaj, by som sa stal novým poslom ja. Ja som Tamriel, dunajší kapo černého trhu. A prišiel som si pre Pandorinu skrinku takisto ako ty. To je on. Tak to si nemyslím. To je ten, co ukradl ten tabák, je to prodejce. Presne tak. Tak je to ten, co dnes zemře. Do střehu! Připravte se smrt. No, pánové, tak rychle by se na to nešel. Kam utíkáš? No tak postav se proti tomu jako pán. No, když jste dva, vám to přijde vtipne, čo? Aha. Vrať se zpátky. No, pojď bojovat o tu skříňku jako chlap. Skrínka má už čaká doma. Takže... Nemusím o nič bojovat. Hej, poutníci, skřínka čeká jen na vás. Budeme. Ne, budeme. Ale já mám být posel.
Už jsem starší. A pojď. To ne, přízraky. Už nás našli. Stále si myslí, že Pandořinu skřínku mám já. Získám vám čas. Už jsou tady. Ale ne. Ale ne, vypadla mi ta skřínka. Rychle, Finči. Vítr tu skřínku odfoukne. Jo, už jdu. To ne. Ne. Chytí. Už jsi v pořádku? Drž se, už běžím. Mám jí. Máš jí? Jo. Drž se, už běžím. O, tak dneska ne. Dneska ne. Už jdu! Rychle! Jsem tady! Finči. Jsem tady! Pane mi ruku, rychle! Dobrý? Máš. Něco nepřijde vtipný. Prý bohatství, jo? No tak to doufám teda. Co jsi takovýho říkal? A přízraky na krku? No, to je sranda. Myslím si... Viděl jsem ještě kočár, jak letěl, myslím si, že je na sebe nalákal a půjdu po něm. Finči? No? Takhle má vypadat dobrodružství. Asi píš, jo. Cože to byl náš hlavní úkol? Donést to do Delf? Či co? Ano, znám cestu do Delf, už jsem tam jednou byl. Vážně? Víc nebezpečnější cestu jsem ještě nepodnikl. To zní dobře. Je to bezpečnější než skok z té skály? Skočil bych radši 1000krát než jít do Delf. Tak to se celý těším. A chtěl jsi výpravu, ne? Slíbil jsem ti, že tě někam vezmu, tak teď máš výpravu za 3. Jak se odsaď dostanem? Tady něco je, ty truhle. O, myslím, že mám, lana. Dej mi jedno. Tak. Zvládneme se vytáhnout? Čekej, asi jo. Spíš je otázka kudy. Já bych to udělal tady. Jo, tak jo, jdi první. Zdá se, že drží. Jsem tady. Tak jo, teď já. Tohle už nebudu potřebovat. Tohle. Pojď ti ruku. Dobrý. Dobrý. No. Tak jdeme zpátky domů. A tak jsem zvědavý, co za skřínka teda. Říkal, že ji nemáme otvírat, co? Tak ale bohatství má být kde? Snad uvnitř, ne? No, hádám, že jo. Já bych ji teda otevřel, ale... nevím, no připadá mi to hlavně jako... Hlavně nesmíme před dělníkama a tak říkat, že ji máme. Nikdo v Solis nesmí vědět, že u sebe máme něco, co patří bohům. Máš pravdu. No, jak se teď nechali dostat domů? Nechce se mi to celý obcházet. Nic jiného nám asi nezbývá. Jedině. No ale, takový ty vzdušný obleky, tak ten fakt u sebe... Dneska už jsem skákal, přestaň. Vážně? Jo, z mostu. Dobře no, tak to vypadá, že půjdeme pěšky nakonec. Doufám, že až tu bednu otevřu, tak to bude stát za to. Neskáču z mostu každý den tak pro prdel. To chápu, ale vzpomeň si na to, co říkal, nemáme ji otvírat. Jo, já nechal otevřeno. Už jsem se chtěl zeptat. No, tak ještě máme vlastně ten tabák, tak nezapálíme si dýmku? Ale víš ty, že i jo. I když je na to teď čas, když máme v ruce, teda spíše já, truhlu, která patří bohům a máme ji dopravit někam do Delf. Řekl bych, že nás toho ještě hodně čeká. Bude to sranda, no, to určitě. Každopádně musíme vymyslet, kam tu truhlu schovám. A ještě musíme taky vymyslet, jestli teda otevřem nebo ne. Co říkal ten posel? Že ji nemáme otvírat. Pamatuju si ty slova, že vysaj naději ze světa a vypustí vše špatné. Já taky. Bojím se. Stejně.
znal moje jméno? Jak může znát moje jméno? Je to posel bohu. Myslíš si, že... No, jmenovku nemáš, tak musel to vědět prostě. Dáš si něco k pití? Ale jo, něco tam máš, ne? No, vlastně to ještě není vyložený, takže bych to měl mít tady typu. Možná... Nejsem si úplně jistý, no. Jo, tady mám. Nech si chutnat. Jo. Každopádně otevírat to nebudeme. Pandořina skřínka. Něco, co dokáže zničit tenhle svět. My to máme v ruku. No viděl moc jsi... dobrý pocit to není. To ne. Viděl jsi ty zrůdy, co to chtěli? Co pak skočili za tím poslem bohu? Jo, viděl. Moc dobře. Schodili mě z té skály. Bože. Díky bohu, že tam dole byla ta sláma, až tak to nebolelo. A víceméně, pády už mám namakaný, jak ty sám víš. No, ty možná jo, ale nevím, jak bych dopadl já, kdyby nevysel ten provaz toho mostu. Hele, já vůbec nevím, kam tu pandořinu skřínku schovat. Do skříně asi ne, to je hloupý. Dobré, ne. Co kuchyň, nebo... Počkat. Co do komínu od krbu? Myslíš? A není tam trochu riziko, že to schoří? Ne, teď už ne. Chytrý. Ale budeš tady mít docela chladno. No, víceméně. Tak mám to tam dát? Tak je to jedna z možností. Ještě to můžeme schovat třeba někam nad ty trámy, co jsou na stropu, nebo třeba za obraz někam. A nebo můžeme pod zem. To by taky už je to za krbem. Vážně, to byl tak rychlej. Už je to v komínu teda, jo. Jo. Dostaneme se tam? Jo. A hádám, že bychom neměli zapalovat krb. Ne. Tak každopádně... Tak to bychom se to někam zapsali. Ne, to si budeme pamatovat. Ale když jsme u toho zapalování, máme ještě program na dnešní noc. Musíme něco zařídit. Na to se bude muset ale pořádně připravit. Bude to jednoduchý. No, dešti to nepůjde úplně dobře. Co počkat na další noc? Jo, nevím, jestli je to ideální nápad, ale asi jo. Asi jo. Dáš si ještě pití, nebo si dáme rovnou tu dýmku? No, podle toho, co k tomu pití máš, jestli je to nějaká... Něco pěkně starýho, něco, co vypadá podobně jako stav téhle kuchyně. 6 měsíců neudržovaný, tak to teda nevím, jak to bude chutnat. Je hezká. Líbce. Jenom neudržovaná. Možná. Věc názoru. Dobře. Připravíme tu vodní dýmku. Souhlasím. Chladná noc, je docela zima. Už je ráno, chladné ráno. A včera si to s tím alkoholem trochu přehnal. To si se mě dáš srandu! Ne, fakt si to přehnal. Ale ne, věř mi. Zapálil si ten krb, ty blázne. Teď je zim... Skřínka! Dobrý, mami. Je trochu očouzená, ne? No, trochu tmavší, ale o to víc nejde poznat, že to je dílo bohu. Žež, ty jsi blázen. Hele, něco mě napadlo. To je zase probuzení. S tebou se nikdy člověk nenudí. Musíme jí schovat jinam. To bychom měli. Pozor. Ovšem, Ježíši Kriste, tak tady ne. Co třeba... Počkat, proč ji nedáme tady do pece? Stejně na tomhle nevařím. A nebo, měl jsem tady spoustu návrhů, můžeme jí dát. Nad strop, nebo pod zem, nebo za obraz, nebo... Možností je tolik. Je, to bychom ještě měli uklidit. Tohle taky. Tak. Já nevím vůbec, jo. A co jí schovat? No, venku to je blbé. Vůbec netuším. Já taky ne.
Ok, schováme do dřezu. A tak asi ne. Tak ne, nevím. Já vůbec nevím, co s tou skříní, tak ji můžu položit tady a ti všichni vidí z okna, nemusí to být moje starost. No, zatím to asi nějak tak skončí, stejně máme dneska na starosti trochu jiné věci a ta skřínka může počkat. A každopádně... určitě vymyslíme nějaký lepší místo na to, kam ji schovat. Požívali jsme alkohol a kouřili do dost nočních hodin, stejně za chvíli bude zase tma. Spali jsme strašně dlouho, chtělo by to jen nějakou svačinu a počkat se tmí. To už jsou 4 hodiny? 5. No. Celý den v háji, no, ale tak musíme uznat, že ta noc se jakoby... No, včerejšek stala teda za to. Jako myslíš, co se týče bohů skákání z mostu a všech nadpřirozených sraček, nebo ne, trochu toho tabáku a pití a staří přátelé, bratři. Ale je pravda, že takhle dlouho jsem se už teda hodně dlouho nebavil. To ne. Bavil, jak se to vezme. No, bavil se hlavně, nebavil. Hele... Počkat, co tady na tu římsu nahoře? Je tady tolik možností. Tak proč to ještě máme v ruce? Nevím, převlíknu se a potřebujeme nějaký benzínový zapalovač a... To jsem přivezl, budeš nadšený, až ti to ukážu. Jo, musím to najít, tak... Dobře, já to najdu sám. To už jsi jako přestěhoval ke mně? Ne. Ale tvoje oblečení vypadá, no, řekněme líp než to moje. A nejlepší křesla. I když se nad tím tak zamýšlím, možná bych se k tobě i rád přestěhoval, přece jenom... Ten můj dům je snad ještě v horším stavu než ten tvůj a to jsem ho neudržoval. Jde spíš o to, že ten tvůj jsme tak trochu vyčistili a ti tvoji kumpáni ti i koukám vyčistili. A opět odbarikádovali to tvoje starý okno tady a udělali i novou cestu vchodovou. No prostě, co ti na to mám říct, no, u tebe to vypadá líp. To souhlasím, u tebe to vypadá hrozně. Každopádně, když se podívám na to beraní hlavu, tak se mi honí hlavu strašně moc věcí. A tu pandořinu skřínku, kterou držíš tak veselé v ruce, bys měl okamžitě schovat do batu. Jo. Tak. Zpátky tady. Zajdeme ještě na pivo? No můžeme si ho vzít tam nahoru na to jedno místečko, to jsem si vytipoval. Tak jo. Bylo by ideální, kdyby... Zavřeno pro podvody a účast černého trhu, to snad nemyslí vážně. Bože můj. To bude určitě ten člověk, co jsme se s ním bavili včera večer. Jo, to mě taky zajímalo, kde je moje konec, tyjo. Ten barák... Neboj, půjde dolů dnes v noci. Je to ono? Asi jo. Nevím, kam chceš jít teď, jako? Tady někde by měl být druhý žebřík, někam, jo, tady. Vejš? Už to připravili. Pár mých známých, přesně jak jsem jim řekl. Tohle jsou naše 2 místečka vyčkávací. S krásným výhledem na ten dům, který brzo padne popelem, už se to nemůžu dočkat. Teď by se to pivo fakt šiklo, ale zbuď mě, až přijde ten čas. Jistě, šéfe. Finči, vstávej, už je čas. Kolik je? No, něco málo po půlnoci. Wow, a co si to bereš na sebe? Je to strašně příjemný materiál, je to kůže z šedohřbeta. A hlavně, když jsem černý, já jsem v černém, tak... Nejdu poznat. Každopádně do skecání máme práci. To bych řekl. Jdeš první. To si piš! Sice to byl můj tabák, ale nechávám ti tu první sladost. Finči, mám tě rád. Já tebe taky. A nejen tím, že nás spojuje poselství bohu. Tak co, zničíme toho provšivenýho hajzla jednou? A navždy. Ano, tak na 3. Ano. 1, 2, 3!